Do pondělí 29. března aplikovali zdravotníci nemocnice Agel Valašské Meziříčí již přes 6 000 dávek vakcíny proti COVID-19. Zájem očkování je samozřejmě veliký, protože očkování je jediná cesta, vlastně, jak vyvarovat se těžkou průběhu nemocnění a stát se vlastně imunní vůči tomu nemocnění. Aktuálně jsme schopni vyočkovat denně zhruba 180 zájemců očkování. Ta vlastně aplikace trvá řádově v jednotkách sekund, podává se vlastně malá dávka, konkrétně 0,3 ml do nedominantní paže, to znamená u praváku do levé paže, podává se to do svalů. Momentálně máme k dispozici jedinou vakcínu, a to vakcínu Comirnaty od výrobce Pfizer-BioNTech, a očkujeme v intervalu 4 týdny, nyní zkracujeme interval na 3 týdny. Provoz očkovacího centra zajišťují dva lékaři a 4 zdravotní sestry. Je tu velmi pozitivná atmosféra, lidé se těší, že můžou být chráněni proti tomuto ochorení, takže nálada je dobrá. Pomáhat s očkováním přišel i Zdeněk Velička, lékař v penzi. Tak jsem si říkal, že bych mohl pomoct, až se rozjede očkování, což nemocnici přivítali velice s velkým povděkem. Teď jsem samozřejmě byl očkován a teď už se cítím poměrně jako velice dobře. A myslím si, že teda se nějakými společnými silami a hlavně tím masivním očkováním, že prostě se to postupně zlepší. No, zatím to ještě úplně dobré není. Očkovací centrum zahájilo činnost 4. ledna. Naočkovali se zdravotníci, seniori 80+, očkovací tým vyrážel do sociálních zařízení, vakcínu dostali také učitelé. Nyní probíhá očkování věkové skupiny 70+. Proč jste se rozhodla přijít se očkovat? No tak, abych nedostala COVID, a já jsem byla hned z počátku rozhodnuta, že se nechám očkovat. A bolelo to, nebolelo? No ani jsem to skoro necítila. S nezbytnou administrativou pomáhají zdravotníkům i zaměstnanci Meziříčského kulturního zařízení. Jsou tady děvčata z našeho kulturního zařízení z Valašsko-Meziříčí, která pomáhají lékařskému personálu s administrativou. Sestřiček a lékařů je nedostatek, proto se snažíme aspoň takto pomoci, tak aby nemuseli u počítače sedět kvalifikované sestry, protože tuhle práci, byť se jedná o práci odbornou, zvládnou i naše šikovná děvčata a sestřičky mohou být u pacientů, kde jsou více zapotřebí. Podle sdělení tiskové mluvčí společnosti Agel Radky Miloševské se žádná změna očkovacího schématu v současné době nechystá. Klienti jsou na druhou dávku vakcíny zváni po 3 týdnech od aplikace první dávky. Já se budu očkovat hned, jakmile to bude možné, a jsem přesvědčen o tom, že to je jediná cesta tady z téhleté šlamastiky. Od poloviny března je očkovací centrum přestěhováno do přízemí nové polikliniky se vchodem naproti lékárně.